Zdravím lidi, tady Lekvar a dneska to bude ze hry Brawl Stars. Napadlo mě, že bychom mohli v Brawl Stars pushovat Henga a já zase nebudu kecávat a vrhneme se na to. Teďka mám na něm 7. tier. Můžeme to zvednout. No ale budu doufat, že budeme vyhrávat. Takže ale jedem. Jo, Draco. Ten je nový brawler. Ještě jsem s ním nehrál. Můžu se to s ním vyzkoušet, ale já si raději první našetřím nějaké gemy a potom si ho raději koupím a budu překvapený, než abych si to už rovnou vyzkoušel a potom bych musel zase... Já se chci prostě nechat překvapit. Chcípni, no si myslím. Já vím, že jsi tady. Tak ale, no, PM tady je. Ahoj, tyku. To ti asi nepomůže. Jasně, jeden hit. Wow, jeden. Sakra, jsem se netrefil. 2. Tady. Vážně na začátek je asi nejlepší sbírat ty power cuby a když už potom bude 1v1, tak teďka vidíte, že já mám 9 power cubů a on nebo ona má jenom 7. Yes. Stačilo dát ultimátku a je to úplně jednoduchý. Takže, no. Můžem na to. Opa. Jedem. A můžete mi napsat do komentářů, s kým bych mohl další díl pušovat. No super, takže se mi Jackie teďka pomohl, super, to mě teďka zabije. Super, teďka cípnu, to je mi úplně jasný. Proč jsem se zastavil? To nikdo nechápe. A kdo to má chápat? Já? Jo. Pojď sem. Ne. Na to zapomeň. Tak ale co ti je, more? Co ti je? Tak ale umři. Super. Úplně na hovno. Úplně na hovno to. Úplně na hovno toto. To můžu kakat, tohle. Mně stačí jeden pohárek, abych už měl 8. tier. Super. Úplně nejlepší. Jestli si mě budete chtít přidat do friendu, tak na konci videa bude moje IDčko. No má je ukázané a... Takže dokoukejte to až do konce. Možná bude uprostřed videa, možná v popisku. To ještě nevím, to se možná ještě rozhodnu. Pokud na to nezapomenu v tomto videu, pokud na to zapomenu, tak si to dám... Co? Aha, OK. Pokud na to zapomenu, tak to dám do popisku. Pokud na to nezapomenu, tak to dám normálně do videa. Takže dokoukejte tohle video do konce. A aby jsme se tady nezdržovali, tak já dám... No... Chvilku budem pušovat. A jdem. It's our boy, Turtle shit.
Tak lidi, dneska už to asi bude konec. Moc daleko jsme se nedostali. Dneska mi to vážně nešlo. No a jak jsem slíbil, tady máte moje ID. Můžete si mě přidat. Jak chcete. Můžete, nemusíte.